polevo to, a ne. Ale stůj. Denča nejde na pocinky. Ne, dobrý rád. Pak si vzala neopren, pak si vzala další kalhoty. A měla jsi ten neopren taky dost. Ne, a celou cestu. Na už Váňovej stále, měla jsi vysok drostek. Ale to mě zase zimu. V sobotu byla zima. Ale kluk, jela Týna s Ondrou a Jelena. A teď ta vlna s tím jde. Hop, a já jedu a ta vlna, no mé přezemlí, ne? Takže já jí podjel tu vlnu. Celý mokrej, takhle jsem dělal tohle. Tady jsem měl vodu, ne? Tak už všechna stečka. Já nevím, co jsem dělal.
tak to musíš dělat.